jsou písně a básně biblického Izraele, které vznikaly v období 1000 let jeho historie. Jelikož Hospodin je smysly nepostižitelný, je dosažitelný jedině zkušeností a žalmy jsou poezie a poezie má právě tu vlastnost, že umí člověku učinit zkušenost s tím, co se nedá postihnout smysly. Takže pro mě v tomto smyslu žalmy jsou úžasné v tom, že mě uvádějí do zkušenosti s Hospodinem. Současný člověk, ať je ten takzvaně věřící nebo ten takzvaně nevěřící, tak díze žalmu může najít celý svůj život. Najde tam svoji bolest, svoje utrpení, svoje pochyby, svoji radost. Když čteme žalmy, tak toto všechno, s tím vším, co tam čteme, tak se s různými žalmy, můžeme se v nich najít a můžeme se s nimi stotožnit, nebo ty žalmy oni umí vyslovit, pojmenovat to, co my nějak cítíme a neumíme to sami říct. A ty žalmy nám v tom pomáhají a v tom jsou úžasné. Audiokniha žalmu je vynikající nápad, jelikož boží slovo hebrejský se řekne mikra, což je od slovesa kara, a to znamená křičet. Takže boží slovo je především to, co má být posloucháno, čemu má být nasloucháno, ne boží písmo, které má být čteno. Proto audiokniha božího slova je úplně super nápad. Thank you.